Před více jak měsícem otevíral slavnostně pan starosta městské části Praha 8 Jiří Janků největší dopravní hřiště v Praze, a to na základní škole Glovackého. Dnes mu přišli žáci této základní školy poděkovat. Nejprve je však samozřejmě čekalo překvapení, a to v podobě možnosti navštívit místa libeňského zámečku, která jsou přístupná veřejnosti jen ve výjimečných případech, jako jsou například svatby nebo úřední jednání. A žáci při návštěvě obou obřadních míst si rádi vyzkoušeli, jaké je to být nevěstou nebo ženichem, ale také třeba starostou. A jak jsem již říkal, žáci nacvičovali svatbu v obou obřadních síních libeňského zámečku a především v kapli neposkvrněného Početí Panny Marie byl z řad především dívek velký zájem o nacvičování svatby. Po historickém výkladu o navštívených místech a historických událostech, které prošly Prahou 8, už na žáky čekal pan starosta. Ten zvídavé děti přijal přímo ve své pracovně, kde kromě dárků obdržel také od žáků vysvědčení, ve kterém měl překvapivě 25, naštěstí omluvených hodin, za procházky po botanické zahradě. A pak už se jen několik minut podepisoval do přichystaných památníčků. A jaké měli z pana starosty naši žáci dojmy? Co se vám líbilo u pana starosty nejvíc? Je hezký. A je milý. No a sympatický. A dal nám tušky. To se mi taky líbilo. A je to tam u něj hezký. Žáci hodnotili návštěvu radnice velmi kladně. A zpátky do školy se jim moc nechtělo. Čekala je totiž ještě jedna hodina matematiky a českého jazyka. Co se ti tady nejvíc líbilo? Jak se tady oddávali a jak jsme pokládali panovi starostovi otázky. Kancelář pana starosty. Tak mně se líbilo, jak pan starosta řekl, že budeme mít na hřišti tu horolezeckou dráhu a no, to je asi všechno. Mně se líbilo to oddávání a jinak všechno a ta kaplička. Tak žáci měli jasno. A jak to viděla paní učitelka? Je příjemným oživením výuky ukázat dětem místa a prostory, o kterých se učí a která by jinak viděli pouze z učebnice. Takhle máme možnost ukázat je dětem v reálu, ukázat jim, jak vypadají osoby, které Prahu 8 řídí a které o nich a o věcech, které se Prahy 8 týkají, také rozhodují. Společně s žáky 3. B základní školy Glovackého, Jiří Vítek, televize Praha 8.